Nazdar, nazdar lidi, zdraví vás Gonky a tohle je náš jubilejní díl, protože v dnešním díle, jak jste si asi přečetli v nadpisu videa, tak se bude jednat o TNT díl. A to nejenom o tak obyčejný TNT díl, ale o velice velký TNT díl, abych to tak hezky nazval. Jsem tu společně s DJem Masem a Rejkurem. Nazdar. Čau. A postavili jsme tady pro vás takovýhle monstrum, jak to fakt obrovský. A já si myslím, že to bude nehorázný výbuch. Bojím se i docela lagů, ale počítám s tím, že od té doby, co jsem si nechal propustit ramky do Javy na 4 až 5 giga, tak bych doufal v to, že to bude stačit, protože Minecraft by měl jet optimálně na 1 giga RAM. Takže doufám v to, že to bude dobrý. Takže řekl jsem všechno, nezapomněl jsem na nic. No, myslím si, že bychom mohli zmínit tamhle Gonky ten kříž, ta jakoby v úvozovkách rakvička, co máme pod ní TNTček. Dodáš, Rajkuro, kolik jsme jich tam zhruba tak nadali, když Gonky byl ve sprše? No, tak práce to byla hodně dlouhá, že jo? Gonky se sprchuje rád. Minimálně půl hodiny, jo? Minimálně půl hodiny. Já jsem tam byl naložený asi 3/4 hodiny, tak za to už jsem sám omluvil, ale tak já nevím, kolik jste jich tam dali, teď ono to bylo vysoký, to bylo až na bedrock, tak kolik jich tam může být, je to tak 20 bloků široký. 20 bloků široký, to bude možná i víc někde. 40 no. Dlouhý. No. A krát tak 70-80 bloků, no, takže tam nějaký ten 1000 TNTček bude, nemluvě ještě tady o té skále. Jak teďkon letím tady, tak tam dole to taky vede až někam úplně až k lávě. A tam dole taky. A tady je to taky celý podkopaný. Takže je to vážně hodně epický. Takže já si myslím, že do toho můžeme jít. Co myslíte vy dva? No určitě. Hlavně jsem zvědavý, co to udělá za dírku tady. Kde? Kde seš? Tady u našeho křížečku. Já nevím, co jo, to má dolů. Ještě tady s gilotinkou. Ale asi s nějakým vyšákem, potom si tady Rajku dohrál. Ok, tak já vylezu nahoru a můžeš to asi pustit, vydrž chviličku, takže já se přemístím tak lesem. Jinak rozlišení, view distance mám na far, grafiku na fancy, takže pokud by byly lagy, tak se za to případně omlouvám a já si myslím, že už se do toho můžeme pustit, takže pokud jste tady, můžete to zapnout. Ok, tak, pouštím. To bude pěkně od spodu teď, koukám na to. A už teď se bojím. A už to jede, no. A akorát ten chunk se nestíhá načítat, to je asi serverem, což se nedá nic dělat. Každopádně, jak vidíte, hra mi běží plynulé TNTčka, bouchají řetězová reakce, neuvěřitelná řetězová reakce. Prochází to až do vedlejších lesů, dá se tak říct. A tamhle už vidíte jeskyni, tam vidíte další naskládaný TNTčka pod náma, to vede až na bedrock. Teďkon se ní chvilku nic neděje, takže to byl asi lag serveru, já jsem každopádně lag neměl, jak vidíte, mám to plynulý. Teď jsem nechtěně vyskrýnoval, ale mám těch 20 FPS, takže to by mělo být v pohodě. A akorát trošku možná server nestíhá, tak s tím se bohužel nedá nic dělat. Ten server je koupený, není přezamačí, už nám bouchá naše houbička, na který jsme začínali a rozrůstá se to do všech směrů. Tamhle... Tady akorát zastavím vodu. Jo, teče někde. Tady máme, tady je nějaký dungeon bývalej. No vidíte, krásně to bouchá, ještě koukám tamhle. Můžu doletět, tam už je to taky rozbitý, takže pokud si v tuto chvíli, tamhle ještě vidíte, jak to vede dolů, ještě to tam není načtený, jak to bouchlo, pokud si zapnete začátek videa a teďkon někde v tuhle tu chvíli, nevím kolik přesně, která je to minuta a tak dále, každopádně pokud si to v tuto chvíli přepnete tam a zpátky, tak uvidíte neuvěřitelný rozdíl, netroufám si říct, kolik tady bylo TNTček, ale jsem si skoro jistý, že jich tady bylo přes 10 000, protože jak vidíte, tady to vám 100 TNTček neudělá takovouhle díru neuvěřitelnou. Nevím, to tomu říct, jako tohle asi jen tak nepostavíte v survivalu, samozřejmě stavili jsme to v kreativu. A tady byl nějaký spawner, koukám, tady jsou tady jo. Ze serveru, tady zůstali. Vypadá, že zombíckej, protože tam nazvali zrovna nějaký kukaň před sluníčkem. Zombie. Strašný creeper. Zombie. Tak já si myslím, že to je všechno. Jak vidíte, byla to taková zkáza, dalo by se to srovnat s několika světovými bitvama. Který taky nedopadly moc krásně, ale to už je zase z jiného soudku, takže to bych sem dneska netahal. Já bych vám se teď poděkoval za shlídnutí, vyjádřete svůj názor, v popisku videa dostanete možná i odkaz na save mapy, to si ještě nejsem jistý, jestli to vůbec půjde z toho serveru, abyste si vyzkoušeli, jak je to náročný, potom si to můžete vyzkoušet klidně i s Frapsem, jak to bouchá. A do komentářů vyjádřete svůj názor, co na to říkáte, jestli chcete další díly, a tak dále, a tak dále. Takže tohle už bude pro dnešek všechno. Já vám děkuju za shlídnutí videa. Nezapomeňte komentovat, lajkovat a odbírat moje videa na YouTube channelu. Nezapomeňte se podívat na
Facebook na www.facebook.com/gonkylp, nebo na můj web na www.gonky.cz, nebo na můj YouTube channel na www.youtube.com/kon1kcz, a nebo na můj Twitter na www.twitter.com/gonkyletsplayer. Tohle už bude od nás asi dneska všechno, já doufám, že se vám teda to video líbilo a uvidíme se zase někdy příště, minimálně u Let's Playů. Tak čau čau. Čau čau.